Dobrý večer, vážení a milí diváci televize Barrandov. Děkujeme vám, že se díváte. V sobotu byla celá naše veřejnost šokována zjištěním českých bezpečnostních služeb, že výbuchy ve Vrběticích, které způsobily obrovské škody a zahynuli při nich dva naši občané, že způsobili ruští agenti, to znamená, byl to teroristický čin na našem území organizovaný ruským státem. Bezpečnostním složkám samozřejmě patří hluboký dík, že to vyšetřili, že to objevili. Otazníky vzbuzuje chování české vlády, zejména premiéra a místopředsedy Hamáčka, jejich nevěrohodné vystupování, jejich opakované nepravdivé výroky. To myslím, že by mělo být předmětem dalšího šetření, protože uklidit si musíme zejména doma. Dobrý večer. Dobrý večer. Tentokrát jste uváděl vy ten pořad a to téma je jasné. Nejenže jste ho tady určil s právem určení prvního tématu, jak se tak střídáme, ale o čem jiném bychom mluvili. Já s dovolením bych navázal a navrhnul, že se budeme bavit teď o chování českých představitelů a ve druhém sledu o tom, co se tady stalo a ve třetím sledu o tom, jak se k nám chová Rusko. Jo. Ale přiznám se, že mě na tom asi šokuje úplně všechno, ale chování vládních představitelů, víte, vy jste říkal, že lež není názor, to jste mi říkal hned v prvním díle, lež není názor a lhát v politice by se opravdu nemělo, protože se zodpovídáme celému státu, všem občanům, respektive my, politici se zodpovídají. A jen když si vemu to, vy jste zmínil jméno Jan Hamáček a to mi trochu leží v žaludku, jo, protože když si vemu tu souslednost časovou desetidenního ministra zahraničních věcí, tak tomu prostě nevěřím, že to bylo poctivě. Já nevěřím, že nelhal. V pondělí se měl stát ministrem zahraničních věcí Lubomír Zaorálek, předtím vyhodili Tomáše Petříčka. Teď víme, že vláda o tom už jednala, respektive premiér Babiš jednal o té zprávě Bezpečnostní informační službě 7. dubna. Pravděpodobně o tom věděli už dříve. Tohle se stalo 11. Lubomír Zaorálek odmítl nastoupit na ministerstvo zahraničních věcí s odůvodněním, že má rozdělanou práci na ministerstvu kultury. Teď vidíme, že po něm chtěli něco, co nechtěl udělat Lubomír Zaorálek. Pak se stal odpoledne ministrem zahraničních věcí Jan Hamáček. Ve středu chtěl pořádat summit Biden-Putin. Ve čtvrtek ohlásil cestu do Moskvy. V pátek premiér řekl, že nikam nepojede. A v sobotu na té tiskové konferenci jsme se dozvěděli, že to všechno byla kamufláž. Až jako James Bondovská kamufláž. Že nikam jet nechtěl, žádný sami dělat nechtěl a že tím kryl vyhoštění 18 diplomatů. A já mu nevěřím ani slovo. To nejste sám, já mu taky nevěřím ani slovo a jsem přesvědčen, že ani naši diváci mu nemohou věřit ani slovo. Ono dnes potom, nejprve to bylo velmi nepřehledné, že vůbec ta otázka, proč najednou ta rychlá tiskovka v sobotu večer, pak se v neděli nedělo nic. Proč? Protože tam byla obava, že ta informace prosákne v médiích dřív, než oni to řeknou. Takže já myslím, že si můžeme dovolit dneska spekulace, která se pravdivostí limitně blíží 100%. Prostě několik týdnů vedení státu, zcela určitě premiér, zcela určitě ministr vnitra, zcela určitě prezident, několik týdnů vědělo, že to vyšetřování vede k tomuto závěru, že to byl ruský státní terorismus, že to byli ruští agenti. Několik týdnů přemýšleli, co s tím, a já jsem přesvědčen, že přemýšleli, jak to ututlat. No? Přemýšleli, jak to ututlat a v tu chvíli nejednali přímo v zájmu České republiky, jednali v zájmu své. A teprve v okamžiku, kdy dostali strach, že ta informace prosákne v médiích a ukáže na ně, že to chtěli ututlat, tak uspořádali bleskově tiskovou konferenci. Ano. To byl panický úprk. To byl panický úprk před únikem informace s tím problémem, že kdyby skutečně jednali v zájmu České republiky, tak ty týdny předtím využili k přípravě. Přesně tak. Včetně informování našich spojenců v Evropské unii, aby ten postup mohl být koordinovaný. A k tomu, co jste teď vytkl panu ministru Hamáčkovi, patří ta výtka podle mého názoru vůbec největší. V pondělí po té neděli
byl summit Evropské unie, kde on měl požádat o ten koordinovaný postup. Koordinovaný postup, aby nás všechny země podpořili a všechny vypovídali diplomaty, tak jako to bylo v případě Salisbury, kde to britská diplomacie zvládla. On to formuloval tak, že to nemohlo být pokládat. On to formuloval, že chce buď verbálně, anebo fakticky. Jo. To znamená, tam nebyl jako jednoznačný požadavek, aby naši spojenci zareagovali jak diplomaticky nejtvrdší cestou, to znamená vypovězením diplomatů. Ono to nepožádal a dal tam alternativu verbálně. Z logiky věci naši spojenci říkali, my vlastně nevíme, co chcete. Verbálně jsme vás podpořili, teď budeme vyčkávat. Ale já bych se chtěl vrátit k tomu lhaní, víte, protože podle mého přesvědčení, vy jste to naznačoval, do té Moskvy Hamáček letět chtěl. Ano. Já tady premiéra Babiše považuji za tragickou nebo tragikomickou figuru, který se nechal vláčet událostma, jejichž nebyl autorem, podle mého názoru. Já jsem přesvědčen o tom. A teď je to spekulace, protože jak si to mám jinak vysvětlit, že Hamáček do té Moskvy letět chtěl. My jsme nevěděli, kdo ho bude doprovázet. My jsme nevěděli, co tam budou dělat. Vláda o tom informována nebyla, objednali si letadlo a chtěli to ututlat. Chtěli to prostě ututlat, možná to vyměnit za ty vakcíny nebo za něco jiného, já nevím, chtěli to prostě ututlat, uhladit s tím, že bohužel v sobotu, bohužel pro ně, bohužel bohu dík pro nás, se dozvěděli, že to taky může uniknout, včetně důkazů. Že to nezůstane na úrovni nějakých, jedna paní povídala, asi zatím stojí Rusové, to by těmi médii prošumělo, ale pokud by média dostali důkazy, tu zprávu bezpečnostní informační služby nebo nějaké jiné důkazy, které by to dosvědčovaly, to by měly obrovský průšvih, možná i jako trestně právní. A takhle si vysvětluju tu pomatenou sobotní tiskovou konferenci, kdy roztřeseným hlasem Andrej Babiš improvizoval a Jan Hamáček v podstatě neříkal nic. Jo. Kdyby to měli domyšlený v té konspiraci, té bondovské, tak by měli samozřejmě připravenou i tu tiskovou konferenci. No, nejenom, ale je tam hlavně, víte, my to můžeme porovnat s tím, jak se chovala britská diplomacie po Salisbury před 2 lety. Tam dřív, než to zveřejnila, dřív, než se sahlo k těm diplomatickým krokům, tak samozřejmě běžela čilá komunikace s ostatními státy Evropské unie, byť v té době už Británie z Evropské unie vystupovala. A pak ten postup opravdu mohl být koordinovaný, když o něj Britové požádali. I Česká republika se účastnila toho koordinovaného postupu. Tenkrát jsme vypověděli 3 diplomaty. Ale bylo to koordinované, protože prostě britská diplomacie nelhala a jednala v zájmu britského státu. Kdežto tady bohužel naši představitelé lhali, o tom jsem stoprocentně přesvědčen, a do poslední chvíle nejednali v zájmu českých občanů a českého státu a jednat začali až v okamžiku, kdy už jim nic jiného nezbývalo. A proto potom ten chaos, ta panika. Chaos, zase panika. Teďko požádali o verbální podporu, anebo taky diplomatickou, nebo tvrdou, spočívající ve vypovězení. Ono se to všechno začne rovnat, ale ta pachuť tam zůstala. A teď já jsem jako přesvědčen, že Andrej Babiš to nevymyslel, moc dobře o tom věděl, moc dobře o tom schválil ten postup Hamáčka, kde to Hamáček konzultoval, je na bílé dni, lze očekávat, že na Hradě, ale ono by to nemělo projít a ono to vypadá, že to asi jako projde. Jo. Jestli nevyplavou nějaký důkazy, jestli nevyplavou další věci. Já myslím, že před přemýšlivým občanem to projít nemůže. Ten by to měl jaksi zhodnotit, až půjde k volební urně. Do jaké míry to projde z hlediska trestně právního, nevím, a o tom ani nechci spekulovat. Ono je taky bude velmi zajímavé, co řekne v neděli prezident republiky, protože myslím, že to je jediný prezident na celém světě, který po tom, co se zjistilo, že byl spáchán teroristický útok na jeho vlastní stát, tak nevystoupil a neřekl své stanovisko a vzal si na to týden pauzu. Do toho není možné si nespomenout, že před několika měsíci žádal BIS o naprostou nehoráznost. Žádal je, aby mu sdělili jména ruských agentů. Hmm. Takže už tady vzniká spekulace, že pan prezident, který ty informace samozřejmě měl,
se snažil pomáhat té ruské rozvědce, aby se to pomohlo ututlat, protože proč jinak by ta jména chtěl? Já nevím, jestli to měl takhle, ty informace o těch Vrběticích takhle jako dlouho, to samozřejmě netuším a nikdy se to nedozvím. To já nevím, ale víte, jako projít, neprojít, to je u trestně právních věcí, nevím, ale tady se projevují dvě věci. Jo. Jedna věc je naprostá neúcta k lidským životům. A to jsme viděli v průběhu pandemie, kdy ty hrozivý čísla mrtvých nestály v podstatě za komentář. Oni nebyli tím předmětem, tou hlavní událostí, hlavním faktem tiskových konferencí. O nich v podstatě skoro nikdo nemluvil, kromě novinářů a pár politiků. A teď tady jsou jako dva mrtví, což ve srovnání s 28 tisíci mrtvými v pandemii je velmi málo, ale každý život je nenahraditelný. A tady byla sprostá vražda. To byla prostě sprostá vražda. Tady prostě Rusové, ruský agenti odpálili, dali nějaký roznětky nebo rozbušky, nevím, do munice a pro případ, že to bouchne, s tím byli srozuměni a velmi dobře věděli, že pokud budou lidé v okolí, tak někdo jakoby zemře. A ta dva mrtví nejsou dost na to, aby se nelhalo. To je prostě pro mě takový v politice těžko představitelné. Je vždycky otázka těch politiků, kteří jsou v čele toho státu. Máte dvě možnosti. Buď vás zajímá ta realita a snažíte se co nejpoctivěji tu realitu vyřešit, anebo vás ta realita zajímá podstatně méně než to, co vy z toho budete mít a jak vy budete vypadat. A prostě populističtí politici většinou volí to druhé. Pro ně je nejdůležitější, jak oni budou vypadat, jak se jim to podaří ututlat, zamlžet, zalhat, popřípadě, co z toho budou mít. Ale jak to vyřešit nejlépe pro ten stát, v jeho čele stojí, to už je zajímá mnohem méně. Ať už je to covid, ať už je to Vrbětice, ať je to cokoliv dalšího. Uvědomte si, já vím, že se za to omluvil, takže omluva by měla platit, ale vemte si, že když OLAF, Evropský úřad pro podvody, zveřejnil zprávu o konfliktu zájmu Andreje Babiše, tak Andrej Babiš bez váhání řekl, že to je útok na Českou republiku. Když nám Rusové vyhodili do vzduchu muničák a zavraždili dva lidi, tak Andrej Babiš neváhal říct, že to byl útok na zboží. No takže takovýhle oni mají priority. Já vím, ale když se podíváme, já nevím, v roce 97, jo, jeden z traumatizujících zážitků nebo traumatizujících událostí české politiky, takzvaný ten sarajevský atentát, tam nešlo o nic jiného, než že politici ODS v době, kdy byl předseda v Sarajevu, ho obvinili z nějakých nekalýho financování politické strany. Jo. A to je všechno. A sarajevský atentát si pamatujeme všichni. Prostě mrtví, ututlat mrtvé lidi, či způsobit smrt lidí nikdy nebylo traumatizujícím zážitkem politiky posledních 30 let, protože se to nikdy nestalo. A teď to najednou jako nevadí. A víte, že mě šokují docela média, že tu lež v podstatě přehlížejí, možná vyčkávají, ale v podstatě přehlížejí. Jo. Já myslím, že je tak viditelná. Takhle, oni ji přehlížejí, oni ji konstatují, oni ji možná vám vadí, že ji nepranýřují. Oni ji nepranýřují, mnoho z nás by si možná přálo, kdyby tomu tak bylo, ale prostě taková jsou média dnes. Ono se toho děje tolik, že jedna nehoráznost nahrazuje druhou. Tak řekněme aspoň pár pozitivních věcí, aby se jenom neplakali. Já bych chtěl velmi poděkovat všem českým europoslancům, s výjimkou tedy europoslanců za SPD a KSČM, kteří do značné míry napravili neschopnost nebo neochotu ministra Hamáčka a podařilo se jim dát dohromady to společné prohlášení nejsilnějších frakcí a vedení Evropského parlamentu. To je strašně důležité, protože jestli máme mít nějakou šanci na dobré narovnání vztahů s Ruskem, tak potřebujeme tu podporu partnerů a hlavně potřebujeme ten koordinovaný postup. Takže to, jak zareagovali evropští europoslanci, to zaslouží úctu a poklonu a to šlo napříč frakcemi a za to jim patří dík. Jasně, to je pozitivní zpráva. Další pozitivní zprávou bude, jestli se nám podaří skutečně dosáhnout toho vyváženého postavení, protože
protože nějaký další vývoj to mít musí. A není možné, aby v Moskvě byla nefunkční ambasáda, tady funkční, a ani do ní dobře, aby v obou dvou zemích byly nefunkční ambasády, k čemuž pravděpodobně dojde. No, to ještě je trošku složitější. Já bych se ale chtěl vrátit ještě k ČSSD, to je totiž druhá věc. Jo. Pokud předseda ČSSD udělá takovouhle lumpárnu, kdy to chtěl prostě ututlat, chtěl tam jet, ututlat to a pak začal zmateně improvizovat, tak ta strana nereaguje. A mě to jako zklamalo, protože já jsem tady několikrát říkal, nevím, jestli v tomhle pořadu, že u hnutí ANO Andreje Babiše nelze očekávat nějaký jako samoočistný proces strany, která má svoje orgány, která má svoje vedení, různý ústřední výbory, výkonní rady, jak všechno se to jmenuje. A ty členové, pokud se začnou bouřit, no tak na to ty orgány reagují a ten předseda se dostane pod tlak. U Andreje Babiše to nepřipadá v úvahu, protože žádný orgány, strany, výbory a sněmy a podobně se mu nikdy nepostaví. Asi to těžko připadá v úvahu u Tomia Okamury, ale já jsem ČSSD považoval jako za tradiční stranu, kde tyhle ty očistní mechanismy jsou, jo. A mě trochu překvapuje, stejně jako u těch médií, že pro takhle zjevnou lež jako netrestají. To já myslím, a teď je to moje spekulace. Já myslím, že kdyby ta strana byla v kondici, měla svých 20%, takže by dokázala reagovat, protože je to starší než stoletá strana a demokratické mechanismy v ní vždycky fungovaly. Ale ona je teď ochromená smrtelným strachem. Ona je ochromená obavou, že se nedostane do sněmovny, teď měli sjezd, rozhodli pro sázku na jistotu a dosadili se na pana Hamáčka, že je do té sněmovny dovede. A teď se mají všichni strašný strach, že když udělají nějaký principiální krok, že to bude konečná smrtelná rána. No, já se obávám, že to prostě nemůže a nemám z toho žádnou radost. Sociální demokracie patří na politickou scénu a patří do sněmovny. Otázka je, jestli to, co dneska ČSSD představuje, jestli je opravdovou sociální demokracií. No, to nevím, ale tak dobře, tak to je tenhle pohled. Jo. A druhá věc, to jsme jako se podívali, jak reagují čeští politici. A druhá věc je teda, co se děje ve vztahu mezi Českem a Ruskem. Jo. Vy jste to zmínil, ty ambasády. Jo. Helejte, když nám Rusové zavřou ambasádu, tak pro ruský občany to moc neznamená. Jsme v šengenském prostoru, tak nebudou mít český víza, obstarají si maďarský a mezi Maďarskem a Českem žádný hraniční kontroly nejsou. Oni potřebují získat šengenské vízum, aby mohli přijet do České republiky. Český k tomu nepotřebuje. U nás je to jako opačně, že jo. Když tady nebude ruská ambasáda, tak se prostě do Ruska nedostaneme, jo. Ta reciprocita. Včera mi tady Roman Onderka říkal, že budeme reagovat tak, pokud Rusové nesplní to ultimátum, což nesplní, že vypovíme 70 diplomatů, což už bude jako asi pravděpodobně znamenat rozhodnutí, že tu ambasádu Rusové sami uzavřou, předpokládám. No, ale pořád taháme za kratší konec. Kam tím směřuju? Jo? Ono to tahání se mezi Českým a Ruskem, to je fakt kočka z myší. Oni jsou velmoc, jsou bohatá velká země, my jsme prostě malá, relativně malá země, střední země a jsme prostě zranitelnější než oni. Ale Evropská unie a Rusko, to je taky kočka s myší, ale opačně. Evropská unie je násobně bohatší, Evropská unie je násobně lidnatější než Rusko. A přesto my jako nežádáme razantně pomožte nám. Já myslím, že teď jste pojmenoval tu základní prioritu, kterou by měla, a já doufám, že ještě bude, sledovat česká diplomacie. Doufám. Protože v takovémhle konfliktu s Ruskou federací my samozřejmě vždycky budeme jako 10milionový národ vůči jaderné velmoci, budeme vždycky tahat za výrazně kratší konec provazu. Co je cílem? Cílem samozřejmě je mít diplomatické vztahy s Ruskem a cílem je, aby obě dvě ty ambasády byly funkční. Po dnešku z největší pravděpodobností nebude funkční ani jedna. Emoce nejsou dobrý rádce. Ty to chce chladnokrevnou, profesionální, diplomatickou práci. Máme v České republice máme hodně lidí, kteří ji umějí, ale nevím, jestli je má k dispozici česká vláda. Ten socialistický kinder management, který ovládl v posledních letech ministerstvo zahraničních věcí, ve mně důvěru nezbuzuje. Ale to, co jediné nám může pomoct k dobrému win-win řešení,
je opravdu podpora partnerů a společný postup Unie. Bude-li společný koordinovaný postup Unie, tak to může dopadnout dobře pro všechny strany. Navíc nenalhávejme si, že tím základním problémem dneska vztahu Unie a NATO na straně jedné Ruské federace, na straně druhé jsou Vrbětice. To je jenom kamínek v mozaice. Ten hlavní problém je na východních hranicích. 100 tisíc ruských vojáků, kteří prostě každý den se očekává, co se tam stane. Že ono. Ale kdybych měl dneska pojmenovat, nejsem zahraničně politický expert, ale kdybych měl pojmenovat naší hlavní zahraničně politickou prioritu v tomhle problému, tak je učinit všechno pro podporu a koordinovaný postup Evropské unie. Přesně tak. A to měli udělat dávno před tou tiskovou konferencí. Přesně tak. Že to nedělali dávno před tou tiskovou konferencí, je jeden z důkazů, že to chtěli ututlat. No přesně tak, jo, protože to bylo zcela improvizovaný. My o tu podporu spojenců nežádáme dramaticky. Víte, dám takový příklad. Jsme oba dva bývalí sportovci. Já jsem kdysi boxoval, vy jste hrál dobře tenis. Když vy budete hrát s Rogerem Federerem, tak není otázka, jestli prohrajete nebo vyhrajete. Ta otázka je, jestli uhrajete alespoň jeden game. Když já budu boxovat... Neuhraju. To vám můžu říct, že neuhraju. Když já budu boxovat s Vitaliem Kličkem, tak není otázka, jestli vyhraju nebo prohraju. Otázka je, kdy prohraju a jak moc to bude bolet. To je ta pravá otázka. I když vás snad mi diváci odpustí, ale musím se pochlubit. Před 5 lety, před 8 lety jsem mluvil s Ivanem Lendlem, my jsme stejný ročník. A říkal jsem mu, ty si to nemůžeš pamatovat, ale my jsme spolu, když nám bylo 18, tak jsme spolu hráli v Ostravě. A on říkal, ano, jak jsme hráli. A já jsem říkal, za stavu 6-0 a 4-0 jsme pustil gem. To mi dal tenkrát 6-0 a 6-1. A on s naprosto vážnou tváří řekl, ne, to je vyloučeno. Já jsem nikdy v životě nikomu gem nepustil. Tyhle to přirovnání jsou, tím myslím, jako soustředit se na boj Česko versus Rusko je nesmyslné. My s Ruskem vyhrát nemůžeme. To nejde. Ani si nezachováme vlastní důstojnost. S Evropskou unií, s největší pravděpodobností, se silnou podporou Evropské unie a NATO, si zachováme důstojnost a Rusko si na nás nevyskočí tak, aby nás ponižovalo, protože oni nás opakovaně ponižuje. A teď se vracíme k tomu, co se tady stalo v těch Vrběticích. Moje čtení situace je, že jsme jim vadili v jejich zájmech, ten sklad ve Vrběticích, v jejich zájmech. Oni nechtěli, aby ty zbraně byly. A teď upozorňuji, je to pár tun munice. Jo. To žádnou válku nevyhraje. To není významná strategická zásoba zbraní. Prostě jim to vadilo, protože šlo to o jejich proti jejich zájmu. Prý to mělo dojít buď na Ukrajinu nebo do Sýrie, prostě někam, kde by jim to vadilo. Tak se rozhodli to odpálit na území České republiky. Určitě to nebylo významný vojensky, prostě jim to jenom vadilo. A přesto to udělali. Co je jako ponižující? Když vidíme, že my jsme jim akorát vypověděli diplomaty a oni nám říkají, to je takový pes, který štěká v žoldu svého pána, čímž myslí Spojené státy, ale my si ho všímat nebudeme, my si štěkajících psíků nevšímáme. Nikdo nesmí překročit červenou hranici, ale kde ta hranice je, budeme vždycky určovat jenom my. To jsou výroky Vladimíra Putina ze včerejška. Jo? No, ty byly směřovaný k nám. Já vím, ale to je právě, víte, abych všechno zlé k něčemu dobré. My jsme vypověděli 18 diplomatů, oni nám 20. A to byl nepřiměřená, nebyla to reciprocita. A já jsem vlastně hrozně rád, že to ta Ruská federace udělala. Všechno zlé je k něčemu dobré, protože oni, kdyby nám vypověděli také jenom 18 diplomatů, tak to tím pro pana Babiše a pro pana Hamáčka skončilo. My jim 18, my jim 18, akorát, že těch 18 v Moskvě by znamenala paralyzovaná česká ambasáda v Moskvě a oni by tady bez těch 18 diplomatů v klidu mohli fungovat dál. Tím, že dali 20, tak vlastně umožnili české diplomaci, aby se zpamatovala a dali jí opravný termín. Já to, co včera udělal ministr, nebo co pravděpodobně dneska odpoledne udělal ministr Kulhánek, je právě šance na ten opravný termín, který bohužel začne tím, že obě dvě ty ambasády budou nefunkční, což nevyhovuje ani jedné, ani druhé zemi, a bude se hledat nějaké řešení. A když při hledání toho řešení budeme za sebou mít celou Evropskou unii, no, to je jeden z důvodů, proč v té unii jsme,
A jeden z důvodů, proč všem ruským švábům na území České republiky a ve všech úřadech v České republice vadí, že jsme v té Unii, tak budeme-li mít za svou Evropskou unii, tak to dobře dopadne. Tak asi jako zbraně řinčí, ale nikdo asi nemá žádný zásadní zájem na tom, aby ten vztah se skutečně zničil. Jo? Já předpokládám, že nakonec to nějak zvládneme, ale sami to jako nedokážeme. Že? Nakonec to musí nějakým způsobem ty vztahy mezi dvěma zeměmi být narovnány. Máme spolu obchodní, historické, je tady spousta rodin, spousta Rusů žije v České republice, podniká tady a tak dále, takže to předpokládám, že nebude tak žhavé, ale teď to vypadá jako dramatické. To je přesně to, abychom si uměli říct, co chceme, co je ten konec. Říkám znovu, krev ve očích a emoce, to nejsou dobří rádci. Tady bych chtěl všechny poprosit, aby jako ty emoce typu žeňme Rusy všechny pryč, to prostě to k ničemu nevede. Ten konec, který bychom si snad všichni přáli, budou normální, korektní vztahy se zemí, která nikdy nebude úplně přátelská, která pro nás vždycky bude znamenat nějaké bezpečnostní riziko, ale budou to normální, korektní vztahy a budou vyvážené a je tady šance konečně narovnat tu mnohaletou disproporci mezi těmi ambasádami a ty vztahy budou prostě normálně, korektně fungovat jako nikoli s přátelskou zemí, ale také nikoli s nepřátelskou. Teď je to bohužel země vysloveně nepřátelská. Já jsem se tou otázkou směřoval k tomu, aby jsme si řekli, jestli ty vztahy s Ruskem byly před těmito událostmi minulých dvou týdnů jako dobrý nebo špatný nebo zlý. Jo? Já se domnívám, že dobrý vlastně nebyly. Ono to tak vypadalo, protože prezident republiky, jak si o Rusku mluvil, vypadalo to, že jako ta ekonomická diplomacie jako funguje. Vypadalo to navenek, že jsme v dobrých vztazích. Ale když si vemu fakta, návštěva na nejvyšší státní úrovni se státními poctami a tak dále byla před 11 lety. Jo? To, že Miloš Zeman byl v Rusku v roce 2018 na jednání s Vladimírem Putinem, to je pravda, ale to nebyla státní návštěva na nejvyšší úrovni. Oni měli prostě jenom jednání, Miloš Zeman tam byl. Když se podívám, českého velvyslance si předvolal ředitel odboru, zatímco ruského velvyslance si předvolal minister zahraničních věcí. A takhle bych mohl pokračovat. A ono to vypadá spíš jako, že jsme si asi možná neuvědomili, že ty vztahy s tím Ruskem dobrý nebyly, že oni vlastně dlouhodobě na nás koukají jako na nevýznamnou zemičku, ne, která... Já myslím, že je potřeba zdůraznit dvě věci. Za prvé, zhruba někdy od roku 2009-2010 vede Rusko intenzivní hybridní válku ve všech zemích Evropské unie. Téměř na každém summitu Evropské unie, téměř na každém summitu NATO se o tom otevřeně mluví, že oni skutečně vedou hybridní válku prostřednictvím internetu, prostřednictvím dezinformačních webů. Oni pochopili, že válka o naše mozky je mnohem levnější a často efektivnější než válka konvenčními zbraněmi. Takže to je jejich několikaleté nepřátelské chování, které samozřejmě jednostranně ty vztahy zhoršuje. To je jednu věc, kterou musíme mít stále na paměti. A druhá věc je, podíváte-li se do ústavy, pane Soukupe, tak si přečtete u hlavy prezident republiky, že prezident republiky zastupuje stát navenek. Akorát, že panu Milošovi Zemanovi se to plete a často má pocit, že zastupuje stát Ruská federace. My bychom potřebovali mít prezidenta, který zastupuje Českou republiku. Já jsem totiž jako opravdu zvědav, co prezident republiky v neděli jako řekne, jak se k tomu postaví. Teď máme jako kusí informace zprostředkovaně přes jeho mluvčího a vyjádřeníma politiků Andreje Babiše na Hamáčka. Víme, že ty kroky proti Rusku podporuje. Víme, že se setkal s policejním prezidentem. Z logiky věci samozřejmě netušíme, co si mezi sebou povídali, protože předpokládám, že ty věci jsou tajný. Tu příležitost promluvit o té záležitosti, když jmenoval ministrem Jakuba Kulhánka, tu promarnil. Tam byly obecné formulace a z mýho pohledu poměrně překvapivě důraz na tu ekonomickou diplomacii, což je, jako si všichni uvědomujeme, že jako zastavení obchodu s Ruskem není asi úplně dobrý, ale... A nezapomněl na Kalouska, něco mu v té hlavě přece... Jo, taky vy jako symbol toho zla tam byl zmíněn. A trošičku to jako
nevyužil. A mě by teda opravdu zajímalo, co v tu neděli se může dít. Jo. Pro něj to musí být strašně těžká situace, osobně. Já jsem ten poslední, kdo by ho litoval, samozřejmě. On tady věnoval opravdu mnoho energie a hodně svého politického kapitálu obětoval zájmům Ruské federace na českém území. Teď se mu v zásadě ta práce, kterou pro Rusko dělal v Čechách, teď se mu jako hroutí pod rukama. Moc nevím, co řekne. Možná to dopadne úplně stejně jako s Andrejem Babišem, s Janem Hamáčkem, kteří se to snažili ututlat. A když už to nešlo, tak nezbylo nic jiného, než aby otočili o 180 stupňů a začali se tvářit, že se teda budou chovat zásadně. Já vím, že furt spekuluju. Spekulujeme, ale... A že mám tady takovou zádumčivou... V každém případě, kdyby bohužel na to není ústavní většina ve sněmovně. Na to, abyste mohl odvolat prezidenta, musíte mít většinu ústavní v obou dvou komorách. Tak za téhle situace já si dovolím tvrdit, že Miloš Zeman je bezpečnostní hrozbou pro Českou republiku. A kdyby k tomu byla ústavní síla, tak by měl být odvolán ještě dnes, protože to je skutečně velká bezpečnost. Zatím se k tomu v podstatě nevyjádřil, tu situaci ani do ní nepřilévá petrolej, ani nehasí, nechává to být. V neděli něco řekne. No, mě jenom zajímá, dovedu si představit konspirační teorie z okolí pana prezidenta, proč by hájili zájmy Ruské federace, dovedu si představit zájmy Jana Hamáčka, proč by se to snažil ututlat. Dovedu si představit, proč Andrej Babiš na to dohlížel a říkal, kluci, dobrý, když z toho nebude průser, tak to takhle necháme. Ale vůbec nevím motiv Miloše Zemana, protože ať ho můžeme kritizovat, jak ho můžeme kritizovat, tak Miloše Zemana si nikdo nekoupí. To si jako nemyslím, jo. To jistě, já ho nepodezírám ze zjištných úmyslů. My bychom neměli spekulovat, ale prostě Andreje Babiše si koupíte za peníze nebo za obchodní výhody, Miloše Zemana si koupíte za to, když mu řeknete, o jak si velký, o jak si mocný, nad tebe nikdo není. A v situaci, kdy významní evropští státníci se Miloši Zemanovi vyhýbali jak čert kříže, já se jim nedivím, tak oba dva ty autoritativní režimy, kteří dobře čtou psychologii všech politiků ve všech zemích, no tak Milošovi Zemanovi natahli červený koberec v Pekingu, natahli mu červený koberec v Moskvě. No a to lidem typu Miloše Zemana stačí. Stačí, myslíte, jo. Jsem to viděl složitější. Ne, tam bude ten začátek. A pak už prostě pomáháte čím dál tím víc. Dneska bohužel máme prezidenta České republiky, který tady několik let usilovně prosazoval a stále ještě prosazuje, protože nevíme, co řekne v neděli, stále ještě prosazuje zájmy Ruské federace. Vemte si, zcela určitě věděli prezident republiky, premiér, ministr vnitra i ministr průmyslu, zcela určitě museli vědět, že to vyšetřování ve Vrběticích se kloní k ruským zpravodajským službám. Spekulovalo se o tom i v médiích. A v té době, když už to věděli, tak dělali všichni čtyři všechno pro to, aby zůstal Rosatom v tendru. Přičemž Rosatom je významná součást výzbroje ruské armády. No jasně, je to státní podnik, který je součástí toho zbrojně průmyslového komplexu, to tak je. Takže Miloš Zeman byl v tom prosazování zájmů Ruské federace na našem území velmi úspěšný. Konec konců pan ministr zdravotnictví Blatný vyletěl jenom proto, že nechtěl Sputnik. Žádný jiný důvod tam nebyl. A ten Rosatom, jo, protože v době, kdy už se o tom mluvilo, o tom pozadí kauzy Vrbětice. Ono se mezi novináři něco proslýchalo, ale já jsem tomu moc velkou pozornost nevěnoval, protože takových různých nepodložených tvrzení běhá médií spousta, některá se potom ukážou pravdivá, některá ne. U tohohle jsem to nedokázal vyhodnotit, pak zrovna se to teda ukázalo jako pravdivé, ale vláda
i prezident republiky museli vědět, že na tom něco je. Oni ty zprávy bezpečnostní informační služby dostávají na rozdíl od nás. To znamená, oni to museli vědět a přesto ten Rosatom tam nechávali. Což mě jako šokuje. A pak jako během 24 hodin najednou ministr Havlíček i Andrej Babiš řeknou, ne, Rosatom jakoby skončil, ten tam v žádném případě nebude, nevím. No, je to takový... Pane Soukupe, já jsem byl 6 let ministrem české vlády celkem. Takže jsem byl adresátem informací zpravodajských služeb, takže přesně vím, jak to chodí. Říkali Andrej Babiš, že teprve v pátek před tou tiskovou konferencí dostal nějakou souhrnou zprávu. Ne. No tak to v pátek před tou tiskovou konferencí jistě nějakou souhrnou zprávu dostal. A předtím říkal, že 7. dubna už o tom. Ale předtím těch zpráv dostal spoustu. Ty pánové to museli vědět minimálně od března a já bych nebyl překvapen, kdyby se nakonec zjistilo, že to věděli od Vánoc. Takhle, věděli to dlouho. Je to možný. Jo. A takhle, teď je zřejmý, že taktika Andreje Babiše, Jana Hamáčka, bude to nějak přežít, ať nové události překryjou ty staré, tak jako Vrbětice překryly ten katastrofický neúspěch v boji s covidem, který se teď zlepšuje, takže to překrylo a teď pěna dní na to přinese nějaký další ty a to trošku se zapomene na tyhle podrobnosti, proto tenhle ten pořad si myslím, že je dobré, že děláme, že to analyzujeme postupně, protože oni doufají, že to jako ta pěna dalších dní trošičku zanese a že už si nebudeme přesně pamatovat tu časovou souslednost a tak. Ale co by se jako mělo stát, ta opozice by na to měla reagovat, jo. Mělo by se na to reagovat, mělo by se něco stát. My jsme tady několikrát mluvili o tom, zda důvěra nebo nedůvěra české vládě, vede se o tom vášnivá diskuze. Tak pro mě Vrbětice a chování české vlády v té kauze je jenom další důvod k tomu vyslovit té vládě nedůvěru. I z toho mezinárodně politického hlediska je důležité, aby lidi nejenom u nás, ale i venku věděli, že tahle vláda, která se takhle komicky chová, nemá a nemůže mít důvěru. Četl jsem dneska v jednom komentáři, že teď už se můžeme jenom zvednout a k tomu je potřeba prostě udělat i tyhle kroky. Ale co musí udělat česká diplomacie? Vy jste říkal, že to překryje pěna dní. Tohle je problém takového rozměru, že se nedá vysedět. Ten se dá vyřešit jenom aktivními kroky. Já neznám pana ministra Kulhánka, jeho jmenování jsem přijal s velkou nedůvěrou, ale myslím, že tu šanci na ten druhý servis, tu využil. Ten krok se kritizovat nedá. A je v našem zájmu přát tedy české diplomacii, aby opravdu postupovala chladnokrevně, profesionálně, neemotivně a aby se jí podařilo to nejdůležitější, bez kterého se to nedá uhrát, je získat spojence pro ten koordinovaný postup. Jasně. Jak v rámci NATO, tak v rámci Evropské unie. To je dneska alfa a omega a s tím by měla opozice v rámci svých kontaktů, které má, tedy opozice má své zahraničně politické kontakty, s tím by opozice měla té vládě pomoct, ať už si o té vládě myslí cokoliv. Ale tohle je společný zájem vlády a opozice. No, souhlasím, jako, ale lidé vnímají spíše diplomatickou ofenzivu ve vztahu k Rusku. To je zajímá, ale ten klíčové řešení je poctivá, pečlivá diplomatická práce s našimi spojenci, což není otázka ani jednoho dne, ani tří dnů, ani jednoho týdne. A já ještě mám takový pocit, že ta pachuť, jo, to, co jsme tady provedli, ta lež, jo, v tom diplomatickém světě zůstane po léta. A ta pracně budovaná pověst České republiky od Václava Havla, jako v zahraničí, že jsme čitelní, že jsme premianti a tak dále, tak během jako několika dnů se rozplynula jako dým. Jo. A to je něco, co mě strašně trápí. Taky si povšimněte, když vidíte v médiích zkušené diplomaty, že jsou opravdu velmi rozhořčeni. Já jim velmi rozumím, protože když se podívám, co dělá Alena Schillerová s rozpočtem, tak je mi úplně jasný, co si myslejí oni. Tady prostě po dlouhou dobu politici, diplomati a zkušení experti dávali maximum sil na to, aby ten stát měl na to mezinárodním poli nějakou váhu a nějaký prestiž. Myslím si, že to, čeho se dopustili pan Babiš i pan Hamáček přes ten víkend a v pondělí, že nás o tu prestiž prostě připravil neuvěřitelným způsobem.
a získávat ji budeme poměrně dlouho a těžko. No, víte, no, co mám pocit, že oni zapomněli, že ta moc jim je jenom propůjčena. Vy jste tady citoval z ústavy, že prezident republiky zastupuje republiku navenek. To je hluboká pravda, jenom si prezident republiky nesmí myslet, že on je ta republika. Jo. Stejným způsobem si, i když je někdo premiér předsedou vlády, nemůže myslet, že ten stát, ta republika je jeho firma. Jo. Stejným způsobem takhle nesmí uvažovat ten Hamáček. A to si myslím, že je ten základní problém. Jo. Že to, že jim je ta moc propůjčena, tak oni zapomněli to slovo propůjčena. To neznamená, že ji nemají, ale ona jim je jenom propůjčena. Jo. Každý politik by si měl uvědomit, že je správce. To znamená, že v erbu by měl mít sloužím, nikoli v poroučím. No. Tak si přejme, protože se nám chýlí čas, tak si přejme, aby pokud možno co nejdříve, abychom měli v čele státu lidi, kterým budeme moc věřit, že nám chtějí sloužit, ne že nám chtějí poroučit. Je to teda boj? Tak zase příště. Děkuju vám.